jako svého plechového miláčka připravujete na prodej a chcete ho prodat co nejvíce, tak my připravujeme vaši nemovitost. Uděláme home staging, pěkné fotky, videoprohlídku a nemovitost prodáme rychle, bezpečně a té nejvyšší nabídce. Máte nemovitost na prodej? Máme pro vás akci. Po úspěšném prodeji vaší nemovitosti od nás získáváte poukázku na servisní služby v hodnotě 10 000 Kč. A já vám to opravím. Pit Stop Car Moto Komořany.